Zdravíčko a vítejte zpátky u českého Let's Play na hru Portal 2. Někteří z vás si možná pamatují, že poslední z video z hry jsem nahrál přibližně před rokem, možná i víc, rokem a půl. Takže já nevím přesně, co dělám, takže nevím, kde jsem skončil. Díval jsem se teda to svoje poslední video, ale co dělá tohle? No, vypadá to, že jsem dokončil tuhle místnost. Nebo ne? Jasně, už to chápu. Teď potřebuji chytnout tuhle kostku a otevřít tady ty dveře nalevo. Jo, to je ono. Tak, tady mám tlačítko, klasický. Jak je to? To je nějaké tlačítko na přiblížení, jo. Kolečko myši. Takže bych to potřeboval nějak moc, ale dejme tomu. Tak. No, vypadá jednoduše. Potřebuji nasměrovat, hodit. Nějak zajistit, aby to tam zůstalo. Remember before when I was talking about smelly garbage standing around being useless? That was a metaphor. I was actually talking about you. And I'm sorry. You didn't react at the time, so I was worried it sailed right over your head. Which would have made this apology seem insane. That's why I had to call you garbage a second time just now. Přestaň mi říkat odpade. Takže jak jsem už říkal ve... People with guilty consciences are more easily startled by loud noises. Co to bylo? I'm sorry. I don't know why that went off. Anyway, just an interesting science fact. Zatracený ženský. Tak. Teď jsem zapomněl, o čem jsem mluvil, díky tobě. Dobře. Klasika. Zase jsem se dostal do dalšího levelu. Jestli dobře pamatuju, tak jsem se snažil... Jakoby... No, co pak tady máme? Oh, did I accidentally fizzle that before you could complete the test? I'm sorry. Ty svině. Go ahead and grab another one. Ah, to je ono. Oh, no. I fizzled that one too. Oh well. We have warehouses full of the things. Absolutely worthless. I'm happy to get rid of them. To je nějaká upgradeovaná. Ta kostka z prvního portálu. Trošku jiná. Jakoby svítí, nebo co? Dobře. Co jsem to teď... Vítli? Jo. Takže... jsem zablokoval laser, nevím přesně, k čemu to bylo dobrý. Jestli teda jako potřebuju to zablokovat? Asi jo. Potřebuji, aby ten výtah šel dolů. Tak. A teď... prostě. Musím tu kostku dát pryč. Jednoduchý. Takže jak říkám, tím jsem se snažil v tomhle let's play jakoby ukázat, jak se dělají některé achievementy. Teda, nevím, jak se mi to dařilo. Jako vím o některých, takže to můžu jako zkusit ještě. Snad si vzpomenu na to, jak se to dělá. Jako, já jsem to taky nehrál už kdo jak dlouho. Jak... prostě před tím rokem. Od té doby jsem to nehrál ani sám. Nějak neměl čas na to. Tak. To vypadá, že budu potřebovat. A bych potřeboval dvě kostky. A nebo můžu použít portály. By asi bylo logičtější v tomhle případě. Takže to vypadá... jo, klasicky. Potřebuji se dostat tam nebo tam. Takže nejdřív se potřebuji dostat tam tlačítku. Takže tady je jeden portál a modrý sem. A to je ono. Teď předpokládám, že to otevře. Dveře to asi neotevře, jsou otevřený. Tak co to dělá? A uvidíme. A to tady vysune plošinu. Dobře. Musí to tam stát. Jo. Je to jediný způsob, jak to vysunout, takže modrý bordá tam, hnědý, oranžový sem. Tak, to je ono. Takže...
schválně. Si můžu vzít svoji kostku zpátky. Pojď sem. Pojď sem. Aha, je. Nedělej drahoty. Jak to udělat? No tak. Tak já můžu na to skočit a vyskočit to hajc. Tak znovu, jako ten... Já vím, že ta kostka se dá vzít sebou, jakoby, do těch dveří, takže možná, když to posunu víc sem. Aby jim to dočáhl potom? A jo, to by mělo fungovat. Takže znovu oranžový, ten tady pořád ještě je. Tak, dobře. Dveře jsou otevřené furt. Tím se nemusím zabývat, teď jenom zvednu kostku. No tak! Tak. Snaž to. Že by to opravili? Nějaký update? A je. Počkej, já se nad tím musím zamyslet. To... Já jsem si 100% jistý, že jsem tu kostku měl. Posledně. A počkej, aha, takhle. Jasně. Když mám portál uvnitř, teď můžu prostě skočit někam dolů. Kamkoliv. Je to modrý portál, dobře, takže teď oranžovej. Hop. A skočí tady s kostkou. Every test chamber is equipped with an emancipation grill at its exit, so that test subjects cannot smuggle test objects. Co mi tak stískalo? This one is broken. Už tě neodpustím nikdy. Nikdy. I think that one was about to say, I love you. They are sentient, of course. We just have a lot of them. To se s tebou vyřídím. To tě bude mrzet. Už nejsme kámoši. Jo, takže nic. No, tohle byl prostě jeden z dalších achievementů. Tenhle achievement jsem udělal už na poprvé. Ty jsi hrál jako svůj první... Ty jsi hrál poprvé jednoduše. Nevím, co to bylo za achievement. Škoda, že ho nemůžu dostat dvakrát, no. Bych ho mohl ukázat, jako, jak se to jmenuje, dejme tomu, ale... Mohl bych se udělat do menu, ale... Nejas tak důležitý. Remember, I told you about them in the last test area that did not have one. Osmič. Emancipation grills. Takové ty silové pole, já nevím, jak přesně to přeložit do češtiny. Jo, to je osmý, co mě tady čeká. Lasery, kostky. A tím silovým polem teda můžu projít. I have to go. Wait, this next test does require some explanation. Let me give you the fast version. There, if you have any questions, just remember what I said in slow motion. Test on your own recognizance. I'll be right back. Pojďme užitečné informace. Tak, takže tím silovým prolem můžu projít, ale jakoby ty předměty, prostě jako kostky, takové krávoviny se rozpadnou, jak to bylo vidět u té kamery. Takže tady jeden laser. Budu potřebovat kostku, nejspíš. Tak. Jo, ještě jinak vlastně to ani tím silovým polem ani neprojde ten portál, takže... Když tady mám užitečnou díru. Tak. Jasně, a teď prostě jednoduše. A je. Dobrý. Tak. Mohl bych to jako tam hodit, ale štvu na to, že to nebudu opakovat. Víte, co se stane, když se to rozpadne. A jasně. Já nevím, jestli tahle mechanika už byla tady? Myslím, že jo. Nevím, už jsem jako se s tím seznámil v tomhle let's play. Myslím, že jo. Já jsem jako... Asi bych se mohl podívat na to svoje let's play a zase můžu vyštvat. To nebylo zase tak dlouhý, ale tak tak. Zatím nic moc jako složitýho. Už jsem to teda jako dlouho nehrál, ale prostě ty základní jako ty základy jsou jako pořád stejné.
Neměl být problém snad. Když já teda, myslím, že nejsem ani v polovině. Úplně. Třetí kapitola, nevím kolik má kapitol, 12 možná? Odhaduju, jako fakt hádám. A jako vidím teda, že jako by uklízí postupně. Což je dobře. Mě zajímalo. Se můžu skočit na to. Pojďte. Počkej na mě, já se chci... No tak, no, ne, nemůžu. Taky žádná sranda tady. Devátý. No, si nepamatuju. Co tady děje? Tohle je ta věc, co mě vystřelí nahoru. Tak. Hey, well, I'm back. The aerial faith plate in here is sending a distress signal. You broke it, didn't you? There. Try it now. What happened, right? I was just lying there. You thought I was done. This plate must not be calibrated to someone of your generousness. I'll add a few zeros to the maximum weight. You look great, by the way. Very healthy. Try it now. Se snaží mě urazit. Naznačit, že jsem tlustej nebo co. You seem to have defeated its load-bearing capacity. Well done. I'll just lower the ceiling. To je nápad. Dlej. No, tak vidli je pryč, jak vidím. Než by se mi po něm stýskal nějak má... Oh. Au! By snad stačilo, ne? Dobře, takže jak vidím, tak potřebuji vytvořit portál sem nahoru. Jednoduše a jediná bílá stěna, kterou vidím. To je sklo, to nic, takže... Počkat, co dveře? Takže další bílá stěna, jednoduše. Tak, takže proletím na druhou stranu, jednoduše. Tak, nějak. Tak, tak. Jo. Nějaký laser. Tak. Pár bílých stěn, ty budu potřebovat tu kostku možná. Potřebuju se dostat, takže jo, teď potřebuju kostku. Oranžový, budu se asi muset vrátit zpátky. Abych se jako nechal vystřelit zase někam. Jo jo, to vypadá takhle, takže tam je modrý, tady oranžový. Tak, skok. Aha. Aha, jenže teď vlastně, já se potřebuji dostat tam, ale já jsem měl to prodat sem nejdřív. Jo, to je ono. Taková jednoduchá logika. A teď se potřebuji dostat tam. Tak. Je užitečný vědět, že vlastně můžu projít tím portálem už tam. Jinak by si musel vracet tady a se skakovat sem a půjde dokola, což by bylo otrava asi. Teď když mám kostku, a konečně můžu zase nasměrovat ten laser. Tak. Ty portály už nepotřebuju. Potřebuju dostat ten laser sem, což znamená portál sem. A druhý portál sem. A uděláme takovou díru ve zdi. Je to docela zajímavý. Otevřené dveře a teď... Aha. Teď se potřebuju dostat tam. To musí souviset nějak s tím, ale... To je nějaký výtah někde? Nevypadá to tak. Jasně, jasně, to je ono. To mělo zůstat takhle. Akorát budu muset teda jeden portál nahradit dočasně. Nebo... A vlastně tam můžu vrátit potom. No, takže se podíváme. Takže modrý sem, oranžový tam. Myslím, že by to mělo jít, jakože... Nechat se vystřelit nahoru. A potom jako nahradit zase... Ty portály pro, ne, pro ten laser. No.
To nebylo vtipný. Tak, jasně. A ještě to musím nastěnovat pořádně, že jo? Tak. A teda... to je hotový. Já teda nevím... Jak říkám, prostě už jsem dlouho nedělal let's play, takže... se do toho musím pomalu dostat. Začínal jsem s Uber Meat Boyem, vytvořil... Zase jsem vytvořil pár jako dílů. Já nevím, jestli... No, jako ty Super Meat Boyové, teda ty videa Super Meat Boye jsou jako prostě asi lepší pro let's play, jako pro začátek. Jsou, jsou krátké a... Že jsou takové o ničem. I'm going to go to the surface. It's a beautiful day out. Jako nic moc zajímavý. Yesterday I saw a deer. If you solve this next test, maybe I'll let you ride an elevator all the way up to the break room. And I'll tell you about the time I saw a deer again. To je pěkný, no, jako... A jako ne, já nemůžu jít ven, jo? Co? Pochyb... Stejně si myslím, že keca. No nic, takže... To bylo nějakých 16 minut, což by mohlo stačit pro tohle první video. Já nevím, jak říkám, prostě, jestli máte nějaké... takové připomínky, nebo... jestli myslíte, že bych měl něco zlepšit, nebo měl... třeba hrát něco jiného. Vrátit se k Half-Lifeu ještě, což se jako určitě vrátím. Já teda... nevím, co přesně jako chce kdo vidět. Tak, ne, nevím, no. Portal 2. Pokračuju, hodlám ho dokončit. Nevím, jak dlouho to bude trvat, protože nevím, jak. Myslím, že to bude tak... jednou týdně maximálně. Možná, když budu mít víc času, tak můžu udělat víc videí. Ale prostě chci do toho jako jít postupně, pomalu. Nenutit se do toho, protože... já nevím. Prostě je to otrava, když se do toho člověk musí nutit. No nic, takže dost keců. A uvidíme se u pokračování Portal 2. Nebo u něčeho jiného. Čau.